Caro, ty to je kokos, ty vole. Ty vole, Až pepeli kolem, zima jak skříně. Hlavně zima, ty jak skříně, jako tohle ty už jsme taky víš co, ty vole. Ale ty vole, ta vejška, ty vole, ta vejška, ta zima, ty vole. Kurva, ty vole, mě mrznou ruce. Ten Magor, ty vole. A potom budu točit, já jsem už celou dobu jenom smá. A už já bych se úplně rozběhl na to, úplně stopé, aby se to úplně hodilo. A když jsem strašně moc kurva, nejsi jenom tam. Buď strát, mě si má zastane. No, chtěl bych je tebe, ty vole. Rozběhni se. A musím se rozběhnout. Věříme ti! Ty král. Za Merglovou. Jedna. Teď. Jeden. Kopnout. Nedržuj to, dojde mi baterka za chvíli. Tak mu to odpočítáme. 3, 2, 1, teď! A 80 je v prdeli.